Hráli jsme nejhorší utkání na jaře jednoznačně. Domácí rychlejší, důraznější, nepodržíme balón, tak to dopadne, jak to dopadne, ještě vyprodukujeme individuální chyby, takže zasloužená výhra o tohleto. Myslím, že jsme viděli tvrdý bojovný utkání, že se museli přizpůsobit terén, který moc nenahrával kombinačnímu fotbalu, což samozřejmě pro naše mužstvo je velký problém, protože agresivita a dohrávání osobních soubojů je naše slabina, ale dneska se s tím kluci vyrovnali výborně a myslím si, že hlavně za hru ve druhém poločase jsme si zasloužili vyhrát a jsem rád, že jsme to zvládli jak s nulou, tak i s takhle tříbrankovým rozdílem. Soupeř to samozřejmě nebyl jednoduchý oproti podzimu, tam došlo k určitým změnám a na tom herním projevu toho týmu je to vidět a myslím si, že dneska rozhodla hlavně ta první branka a jsem rád, že jsme to takovýmhle způsobem zvládli. Bohužel dneska jsme nenavázli na v úzovkách dobrý výsledky a dobrý herní výkony v předchozích zápasech. Co toho bylo příčinou, je to asi jednodušší. Nedali jsme si dneska bohužel přihrávku, která by dneska uklidnila naši hru. Bylo to všechno víceméně na náhodu. Upřímně soupeř dneska přečil nás, co se týče rychlosti. Tam asi v tom vidím asi ten hlavní důvod, proč jsme dneska neuspěli. Doufejme, že do příštích zápasů to samozřejmě z naší strany bude trošičku lepší a že navážeme na ty fakt první výsledky, které si myslím, že byly mnohem lepší než dneska. Věděli jsme, že to nebude jednoduché utkání, věděli jsme, že to bude hodně soubojový, bude to hodně o tvrdosti, že Kolovraty vlastně jsou hodně tvrdý soupeř. Nicméně nějak jsme to ustáli, ale výhra důležitá, 3 body, postoupili jsme asi o trošku vejš. Jestli jsme se zlepšili nebo ne po 6. kole a po dnešním zápase, to mi to tak nepřipadá. Je fakt, že kluci možná dostali nějaký nový impuls, ale nevím, jestli dokážeme zabojovat i v takovýchhle utkáních, tak bychom snad mohli hrát do posledního kola tu záchranu. Co se týče změny oproti podzimu, tak určitě jednou změnou je to, že teda nás trénuje dneska pan Hrubý, který samozřejmě tomu přinesl dneska trošičku jinou dynamiku, než jsme byli zvyklí na podzim. Samozřejmě je to i o přístupu kluků. Co se týče našich výsledků nevyrovnaných, tak tomu přičítám samozřejmě, fungujeme jako rezerva, jako juniorka, kde dostávají příležitost mladí hráči, což je pochopitelné, že ta nevyrovnanost výkonu tam je. Na druhou stranu, teď jsme hráli hlavně se soupeřema z čela tabulky, takže ty soupeři měli svoji kvalitu a teď prostě přicházejí soupeři, s kterýma bychom se měli prezentovat určitým výkonem, který má nějaký parametry a získává hlavně body. Ta výsledková nevyrovnanost je to tím, že často taky lepíme sestavu. Jsme hodně zranění, hodně nemocný. Teď se nám vlastně vrátili mladí kluci, takže konečně už nějak se dostáváme do takové sestavy, ve které hrajeme tak nějak pravidelně a snad se ty výkony budou zlepšovat a výsledky taky. No, chtěli bychom to hrát příští rok a podmínky na to máme a hráči taky. A tak uvidíme, no. Musíme příští kolo zájem a na 100% bodovat. Já jsem hráčům před začátkem sezóny říkal, že bych byl spokojený, kdybychom se umístili do 8. místa, ale není to priorita. Pro mě je důležité, aby ty hráči, kteří nejsou tolik vytížený v Ačku, nebo hráči, kteří vyšli z dorostu, aby dostávali příležitost, protože ten mužský fotbal je trochu jiný a byla by samozřejmě spokojenost, kdybychom se posunuli do klidného středu tabulky. O té záchraně se až tak nebojíme, my vlastně jdeme zápas od zápasu, je to prostě výhra od výhry, chceme vyhrát každý zápas, každý body jsou pro nás důležitý a záchranu nějak úplně neřešíme.